Vyčovala ty na těch vůbec. Jo, udělám. To bylo, tady to bylo, že jo. Tady jsem se zkusil nějak dostat do prdele. Jo, dobrý trip. Díky. Běž se schovat, ty hrdí. Díky, kam. Počkej, ale tady nikdo není. Já fakt neviděl jsem. No jaká moskou se zemři. Dobře. Ne ty. Ty nic to nehraješ. Je, kamo je mrtvý jako prase. Není mrtvý jako prase. Kamo, on běží do spawnu, to je chcípák. Kamo, zabij už tě. Jez, já ho zabil, dobře já. Jak poraz někdo ve šatě střílet, tak víc tady metodičky má prostě utečené. Jo. Kamo, tohle je gameplay. A vy jste super tým od nás dva. Gameplay, kamo. Toho střílet, jdem do mě. Oh shit! Oh shit! Elevate the surfaces! Elevate the surfaces! I live! Kamo se do HP! Slap my hand! Jasně, flexi.